Zdraví vás Predátor Krumlov, vážení diváci. Tady s Julianem vám tady dneska představíme pár zbraní, které používáme v naší výstroji. Určitě uvidíte nějaký typy. ARK, M16, odstřelovačku, moje oblíbená, a nějaký CQB zbraně, který doplníme ještě v dalších a dalších videích. Takže nás sledujte. Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa, tentokrát si ukážeme výbavu, ukážeme si další zbraně, jedna z nich je M4A1 elektrika. Čau Tomio. Čau Juliane, dámy a pánové, já vás taky vítám. Dneska vás seznámím s mojí M4-kou. Je to provedení Rizlišt, protože čím víc příslušenství, tím víc killer. Takže co si povíme? Je to zbraň od firmy EC, říkám to správně. Jo, je od firmy EC, má svoje unikátní sériové číslo. Dokonce si asi můžeme předvést pár vymožeností, který má. Má ražení mariňáckých. Jo, prostě má, že to vlastně užívá americká marina, což vlastně my jsme marině máme kousek. Ty bláho, on nás tady pro někdo dosypává, slyšíš to? No ty vole, asi bombardéry tady lítají. No nic, řešil bych to nejradši tímhle. Kdyby přišel nějaký bombardér. Ale myslím si, Juliane... Je tak tě růžovej, ten by fungoval. Růžovej, mám mu ho tam pustit? Asi ne. Jo, já tady pustím. No. Tak ne, tak se ho pustíme pak někdy. Někdy, až bude čas. Do tohohle granátometu, nevím, nějaká no-name značka, nebudu jmenovat. Používám jak taginy, tak kuličkový granáty. Takže z taginu můžu bouchat. Jak super bomby zvukový, tak kouřový, tak označující práškem. Juliane, viděl jsi to tuhle tu dýmovnici? Jo, viděl. Třeba 150 metrů na takovou hru super, ale nebudu předbíhat. Taky než si uvidíme nikdy v dalším díle, až budeme představovat granátomet. Tam si myslím, že to bude hodně víc. Vrátím se zpátky k M4. Momentálně jsem nic viděl zatím asi jenom na Airsoft Pro, protože je to firma, která si tady tu M4 na zakázku objednala. Kde už má v sobě řídící jednotku, pochopitelně rychlou výměnu pružiny, jak už se stávám zvykem u AR, to bych chtěl teď. Myslím si, že v balíku základním, když jsem to měřil, tak na té 110 pružině dala 132 s 25, což na základ je moc hezký. Mínus je takový trošku vyšší cena, ale myslím si, jako stojí to za to. Pro začátek bych volil tuhle tu zbraň, i když třeba někdo může mít výhrady vůči předpažbí, nemusí se mu líbit, nebo se mu nemusí líbit mířidlo. Je spousta modifikací. Za mě, za hráče, který hraje 20 let, M4 už párkrát měl v ruce. Vždycky hrát se vracím k tomu RIS osazení, protože používám jak baterku s laserem, tak tam mám baterku pro noční vidění s laserem. Má to svoje kompatibilní věci. Vepředu teď používám kameru, takže se těšte na spoustu dalších nových záběrů. Doufám, že letos složím. Kolik si dám příští rok kilů? Ty vole, doufám, že budeš mít takových 1000 kilů. To by bylo zábava. 1000 kilů. Letos jsem se dostal na nějakých 860 kilů. No, tak a to jsme většinu roku trénovali. Ale myslím si, že paní na příští sezónu je připravená. Na 110 pružině 130, což je nějaký optimál na CQB. Bohužel. Musím říct, že s tou řídící jednotkou se mi povedlo nastavit na semi na jedno zmáčknutí, že mi vypustí 3. Nevím, jestli to tady bude vidět nebo slyšet, ale nebo dokonce vidět, že jednou zmáčknu. Juliane, ty se bojíš. Bojím se toho, je to jo, prostě solidní zbraň, zní to drsně, nechci dostat. Zní to drsně. Myslím si, že na nějakou střední, možná když bych tam vložil tu 130 pružinu, kterou jsem dostal k balení, že by to nebylo úplně od věci vyzkoušet. Za mě 130 na střední vzdálenost, pokud nejsem úplně zabiják, tak si myslím, že mi to asi stačí, abych se to zahrál pěkně. Já teda se svou pětiletou praxí snajpera si myslím, že je takový pěkný, příjemný odlehčení. Jo, je to pro takovou tu, ten boj, kam si nemůžete vzít prostě pušku. Ale krásný pracování, má to svoji váhu, neříkám, že ne, je to taky, už musíš mít něco naběháno, ale uvidíme, co na to řekne Julián.
Ale očividně vidím, že nepřátelé se bojí, protože začali bombardovat, jak jsi všimnul. Jo, zase no. Protože jak viděli ten granátomet plus ta MK a slyšeli ten zvuk, tak se asi zalekli a schovali se hned rovnou do zákopu. Ta zbraně přijde vahou, samozřejmě tam ten granátomet tam taky přidává vahou. Vahou je mně přijde jen tak jakoby přes ty 3 kila, tady to s tím granátomet taky 4 kila. Ta zbraň se pěkně drží, dobře se s ním dokáže i mířit. Mně ta zbraň přijde prostě perfektní na začátek, prostě to super zbraň, nemám co dodat, prostě hele, to kvalita. Já tě zastavím, pořídil jsem si dokonce k tomu originál bojovej nůž, bajonet, který by měl jí nasadit, myslím si, že po nějakým sundání granátometu bych ho tam měl vložit. Tak já vám to ukážu schválně na video, sundej granátomet, Juliane. Tam trošku zavázá ta kamera, bláznivá, na hru. Ale je tam, dámy a pánové. Myslím si, že kluci ve Vietnamu už věděli, co dělají. Pěkně na blízko a bolestivě. Ale Juliane, u tebe jsem si všim, že ten samý bajonet máš gumovej. No, mám 16 kůma, takže mám bohužel doma. Bohužel doma, a jinak je super. Pro mě do lesa ideální, už se mnou zažil něco, taky už spolu nějaký čas válčíme, jezdíme spolu přespávat, krev na něm ještě není, takže dobrý. Nechal jsem si ho nabrousit. Je to originál, levná německá kopie je taky dobrá, ale máme tu zkušenost, že se lámou špičky, není tak tvrdý ocel, ale jako bojový nůž k M4, kdo nepotřebuje mít nějaký super předpažbí, vrací se ke klasice, super. Jo, pak tady na ní mám nějaký osazení, zákryt wrist, což je jako příjemnější do ruky, když pak máte samotnou zbraň. Vidíte, že prostě objímám krásně palcem spínač. Druhý spínač mám od kamery hned vedle. Takže všechno mám po ruce, můžu kvalitně nahrávat. Za mě tady ta M4, super volba, super. Vidíme v akci. Takže já se s vámi, dámy a pánové diváci, a hlavně přátelé, uvidíme se jindy. Juliane, jdi, máš toho taky dost. Jo, bohužel. Vidíme se příště.